Výrobce loutek. Můj prapradědeček byl vždycky tichý člověk. U chlapíka, který strávil první polovinu života v Sovětském svazu, by se ale dalo čekat, že bude mít nějaké historky. A možná, že i měl. Ale on prostě nikdy žádnou z nich nevyprávěl. Tedy kromě jedné. Jednou v 80. letech, když jsem byl propuštěn, taky jsem si našel brigádu, která spočívala v opravování starožitných panenek. Můj prapradědeček, o kterého jsem se v té době staral, to absolutně nesnášel, což dost komplikovalo situaci. Jednoho dne jsem už toho měl dost a zeptal jsem se, proč? Co máš s těmi panenkami za problém? Zhluboka se nadechl a podíval se mi do očí. Chceš vědět, proč ty věci tak nesnáším? Ano, prosil jsem. Prosím, řekni mi to. Chci to pochopit. Znovu se nadechl. Víš, dlouho jsem si to nechával pro sebe. Ale ty to chceš vědět, tak to vědět budeš. Pak zvedl ruku a pohrozil mi prstem. Ale varuju tě, budeš litovat, že ses na to zeptal. Příběh, který mi pak můj prapradědeček vyprávěl, je následující. Když byl mladý, sloužil v domobraně v malé vesničce. Z toho, co jsem pochopil, to bylo poměrně klidné místo. Občasné krádeže byly to jediné, čím se domobrana musela zabývat. Tedy až do incidentu s výrobcem panenek. Na okraji vesnice žil muž, který se živil výrobou panenek a jiných hraček. Můj prapradědeček ho popisoval jako přátelského, ale velmi podivného muže, s manželkou a 6 malými dcerami. Byl to takový excentrik, který se neustále snažil vymýšlet nové druhy hraček a her pro vesnické děti. Ale nikdy se mu to úplně nepodařilo a některé z jeho výtvorů se dokonce staly předmětem nočních můr. Rozebíral například panenky na součástky a pak je používal na výrobu vláčků. Nebo jindy zase vybíral panenkám oči a plnil jim hlavy pestrobarevnými šátky, které si děti teoreticky mohly vytáhnout a hrát si s nimi. Ale žádný z jeho nápadů se neujal. Alespoň tedy ne tak, jak si to představoval. Výrobce panenek po mnoha nezdařených pokusech začal propadat depresi. Byl čím dál skleslejší. Nakonec se začal potulovat po vesnici a dožadoval se, aby si děti jeho hračky vzali a hráli si s nimi. Když to neudělali, tak křičel nebo plakal. Milice ho za tyto incidenty málem musela vyhnat z města. Jednoho dne, když můj prapradědeček obcházel vesnici, ho oslovila žena výrobce panenek. Pane, řekla, musíte mi pomoct. Nevím, co mám dělat se svým manželem, on děsí mě. Můj prapradědeček se neubránil úsměvu. Zdá se, že děsí spoustu lidí, řekl, a většina z nich jsou děti. Ne, vy to nechápete, řekla žena, která zřejmě neocenila jeho pokus o humor. Něco s ním není v pořádku. Vůbec nejí, nespí. Musím ho donutit, aby se aspoň umyl. A chodí s takovým podivným výrazem v očích. Pořád si pro sebe něco mumlá a říká velké a nové. Děti musí mít něco velkého a nového. A jak se na mě a na děti dívá, já bojím se, že by mohl udělat něco hrozného. Můj prapradědeček jí v tom okamžiku začal brát vážně. Podle něj už skoro plakala.
a třásla se, když mu to vyprávěla. Je na vás nějak hrubý? Zeptal se. To ne, odpověděla. Ale bojím se, že by k tomu mohlo dojít. No, řekl. Jděte tedy rovnou domů a řekněte mu, že jestli nepřijde k rozumu a nepřestane se chovat tak divně, bude muset přijít vesnická hlídka a navštívit ho. Jak mi prapradědeček řekl, žena se na jeho návrh tvářila dost skepticky, ale přesto mu nakonec poděkovala a vydala se spěšně na cestu domů. Právě v tomto bodě vyprávění příběhu se můj prapradědeček odmlčel. S úžasem jsem sledoval, jak se mu v oku tvoří slza a kutálí se mu až do půlky tváře, než si ji otřel. Nikdy předtím jsem toho muže neviděl plakat. Trvalo dost dlouho, než pokračoval ve svém vyprávění. Výrobce panenek pak už skoro nikdo neviděl. Nevyšel na náves, jak to normálně dělával. Bylo ale jasné, že neopustil město, protože se v jeho domě v noci svítil. Ale od té doby jeho obchod už nikdy neotevřel. Jeho ženu a 6 dcer bylo stále vidět ve vesnici, jak vyřizují své denní pochůzky. Ale i oni po pár dnech zmizeli. Všichni předpokládali, že výrobce panenek jeho žena opustila a vzala sebou i děti. Pak začaly kolovat další zvěstí. Někteří lidé říkali, že se výrobce panenek úplně zbláznil. Jiní zase říkali, že se modlil k satanovi, aby se mu žena vrátila. Nikdo to samozřejmě nevěděl jistě a každý pokus o kontakt s ním se setkal jen s úsečným jděte pryč, mám práci. Zvědavost vesničanů na výrobce panenek právě začínala opadávat, když tu náhle jednoho dne rozrazil domovní dveře a vyběhl z domu. Vypadal naprosto příšerně. Jeho kůže byla bledá a tenká a pod ní se rýsovaly jeho kosti. Pod jeho zapadlýma očima byly vidět těžké pytle. Vypadal jako chodící mrtvola a přesto úsměv na jeho tváři snad ani nemohl být větší. S vytřeštěnýma očima a s křehotavým, chraplavým hlasem běžel ulicemi vesnice a křičel. Panenky, panenky! Dorazil na náves, kde se mezi tím schromáždil dav. Tam křičel na každého, kdo byl v doslechu. Panenky, konečně mi to vyšlo! A pak, podle mého prapradědečka, výrobce panenek padl na zem a už se nepohnul. Brzy poté se potvrdilo, že zemřel. Úkol vstoupit do mužova domu samozřejmě připadl vesnické domobraně. Můj prapradědeček říkal, že první věc, která je zasáhla, než se vůbec dostali dovnitř, byl zápach. Zápach smrti. Tehdy už věděl, že ať už je vevnitř čeká cokoliv, nebude to nic dobrého. Přesto je ale nic nemohlo připravit na to, co v domě našli. Když vstoupili do dílny výrobce panenek, dostalo se jim odpovědi hned na několik otázek. Okamžitě se dozvěděli, proč byla poslední slova výrobce panenek panenky. A také se dozvěděli, co se stalo s jeho ženou a s jeho dcerami.